Televize Light Channel uvádí přednáškový cyklus s pastorem Davidem Gatesem. Vyber si svou smrt. Dobré ráno. Považujeme za přednost představit dnes dopoledne našeho řečníka, kazatele Davida Gatese. Mnozí z vás jste asi slyšeli některé z jeho DVD, anebo jste ho poslouchali na internetu a byli jim inspirováni a osloveni. Ale dnes máte přednost slyšet ho živě. Většina lidí, kteří ho znají, anebo kteří ho slyšeli mluvit, znají a chápou jeho filozofii, že když při práci pro Pána nepodstupujete velká rizika, ani výnosy nebudou vysoké. A když k vám dnes bude promlouvat, vím, že vás bude vyzývat, abyste svoji víru a důvěru vložili celé na Pána a abyste podnikli konkrétní velké kroky a převzali velká rizika ve svém duchovním chození a službě Pánu. A zjistíte, že budete odměněni. Pán vás odmění v práci, kterou děláte. Odmění vaši odevzdanost. Takže Davide, je mi ctí představit tě. Považuji ho za našeho osobního přítele. Setkal jsem se s ním před asi 1,5 rokem a je to velmi osobitý člověk. Rád se setkává s lidmi a vím, že vám jeho dnešní přednáška bude požehnáním. Dobré ráno. Doufám, že vás uplynulý víkend potěšil na duchu. Mě velmi povzbudil a těším se na zbytek týdne. Na michiganské stanové tábory mám dobré vzpomínky. Poprvé jsem je začal navštěvovat před více než 40 lety. Moji rodiče se tehdy vrátili z misie, možná si někteří vzpomínáte, že byli v Grand Ledge. Bylo tam mnoho desetiletých, já jsem měl asi jen 5 nebo 6 let. Vzpomínám si, že jsme bydleli ve stanech a poslouchali o adventistických stanových táborech, jak začínali v této části státu. A stalo se něco, na co nezapomenu. Chvíli jsem nevěděl, kde to bylo, až pokud jsem se nezamyslel a uvědomil jsem si, že to bylo tady, v Grand Ledge. Moji rodiče vyprávěli příběhy z misie, mluvili s lidmi a já jako dítě jsem se potuloval kolem a natrefil jsem na hlubokou jámu u jedné z budov. Podíval jsem se do ní a uviděl jsem něco, co vypadalo jako hromada oblečení. Došlo mi, že je to oblek Santa Clause. Nevěděl jsem, jak se mám do jámy dostat, a tak jsem chytil dlouhý klacek a slezl jsem po něm do té cementové jámy. Byly tam kalhoty, košile, klobouk a fousy. Bylo to tam zabalené, asi to někdo vyhodil. Měl jsem 6-7 let a oblékl jsem si to. Šel jsem do stanu a vzal nějaké polštáře, dal jsem si je na sebe a naučil jsem se lekci o vůdcovství. Jakmile jsem to udělal, měl jsem následovníky. Přišlo 20 dalších dětí, které se rozhodly následovat mě a udělat všechno, o co je požádám. Seděl jsem na židli a říkám, chci vodu. Ano, pane. Děti tam pobíhaly okolo, až dokud nepřišli moji rodiče a nesvlékli mě z toho. Ale několik hodin jsem byl Santa Clausem ve stanovém táboře michiganského sdružení. Bylo to před mnoha lety, ale dalo mi to lekci o vůdcovství. Pokud je někdo ochoten vystoupit z řady a něco udělat, ostatní, mnozí, budou automaticky následovat ty, kteří žijí podle příkladu. Je mnoho zlých vůdců, ale i dobrých. A nebo minimálně vedou dobrým směrem, ale vůdcům se stává jedna věc. Musíte být ochotní stát sami. Pokud chcete být vůdcem, být jediným, i kdyby vás nikdo nenásledoval. Dnešní přednáška má název Vyber si svou smrt. Není to pěkný název, ale bude základem mnohých těžkých rozhodnutí, ke kterým dnes musí dospět Boží lid. Mnozí máte děti, anebo jste sami před lety četli knihu Prince
a žebrák od Marka Twaina. Nedávno jsem na ní narazil a vzpomněl si na jednu kapitolu. Žebráka hnutím osudu dosadili na místo prince a stal se králem. Jenomže neví, co má dělat, a tak ho učí, jak nejlépe umí. Navenek je k nerozeznání od prince. Přivedou před něj jednoho muže. Viděl dav a ptal se, co se děje. Řekli mu, že jdou popravit nějakého člověka. Řekl, dříve než ho popravíte, přiveďte ho ke mně. A tak ho přivedli a ten muž úpěnlivě prosil, aby ho oběsili. Prosím, vaše výsosti, dovolte, aby mě oběsili. Proč prosíš, aby tě oběsili? Protože mě obvinili ze zločinu, vaše výsosti, a trestem je být uvařený zaživa. Prosím, vaše milosti, buďte ke mně zhovívaví a dovolte jim, aby mě oběsili. A to změní vaši perspektivu, když máte na výběr být uvařený zaživa anebo oběšený? Co byste si vybrali? Ďábel dnes přesvědčil mnohé z nás, že před sebou nemáme těžké rozhodnutí. Soudě podle toho, jak žijeme, konáme a reagujeme, věříme tomu, že před námi je prosperita. Mnozí se snažíme vybudovat si budoucnost a zónu pohodlí. Soudě podle našich rozhodnutí a investování svého času a peněz jsou zjevně před námi dobré časy. Očekává nás nádherná budoucnost. Chtěl bych vám však říci, že nejsou žádné důkazy o dobrých časech před námi. Důkazy ukazují, že před námi jsou těžké, velmi těžké časy a po dobu jednoho týdne budeme některé z nich zkoumat. Budeme zvažovat volby. Podělím se s vámi o příběhy o tom, co jsem si vybral já a jaké byly výsledky. Ale dnes, když věříme, když Boží lid věří, že před námi nejsou těžké dny a že před námi není krize a Ježíš se nevrátí tak brzy, ovlivní to naše rozhodnutí. Kdybyste si mohli vybrat žít si jako král, anebo být oběšen, budete v pokušení vybrat si královský život. Ale když máte na výběr být uvařen zaživa, anebo být oběšen, pravděpodobně si vyberete oběšení. Chtěl bych vám dát na zvážení, že vybrat si můžeme mezi smrtí a smrtí. Nedávno jsem byl ve Venezuele, pracoval jsem tam v Unii jako pomocný ředitel pro komunikaci a ADRU. Přijal jsem to místo, když mě divize uvolnila, začal jsem experiment s Bohem. Na divizi se mě ptali, zda bych chtěl dále pracovat. Řekl jsem, experimentuji s Bohem, dovolili byste mi, abych sloužil jako dobrovolník? Řekli, ano, tvoje služby stále potřebujeme. Posledních 10 let jsem tedy pracoval v Guajaně a nyní jsem 5 let ve Venezuele jako pomocný ředitel pro ADRU v komunikaci. A když jsem byl před pár týdny ve Venezuele, setkal jsem se s jednou kolumbijskou rodinou. Právě se přestěhovali z Kolumbie do Venezuely, přišli z velmi složité oblasti, ostře sledované gerilovou armádou. Z příběhů, které mi vyprávěli, mi bylo na nic. Říkali, zvykli jsme si, že členy našeho sboru zabíjejí, že zabíjejí naše děti, a my sami jsme každý den připraveni zemřít. Kazatel, který vede tamní sbor, starší, který tam slouží, i další 2 ze sdružení, kteří tam nosí knihy, to dělají s rizikem, že přijdou o život. Podle mého názoru jsou to hrdinové. Spolu s manželkou jsme s tou rodinou večeřili a vyprávěli nám, měli jsme novou členku sboru a se 4 dětmi pokřtili je, teda ji, děti byly ještě velmi malé a nejstarší syn vstoupil do církve s ní, ale ty ostatní děti byly mladší. Doslechli se o jiné člence sboru, které zabili rodinu a rozhodli se, že půjdou na pohřeb a pomohou té ženě svou přítomností. A tak šli na ten pohřeb a to zjevně rozzuřilo lidi, kteří spáchali ten zločin, neboť všechny 4 děti jí unesly.
Všechny, i ty malé chlapce. A jednoho dne jí kdosi před dům doručil velký koš a v něm byly dvě její starší děti, rozsekané na kusy a jejich hlavy byly pod víkem. Po dobu smutečního pohřebního obřadu nastal na boku mezi robaři rozruch. Snažili se jí zabránit, aby tam šla, ale ona řekla, nechte mě, chci to vidět, a našli tam její dva chlapečky. Prsty, ruce a nohy jim spálili a až potom je zabili. Nevím, nedokážu to pochopit. Jak se dá žít na místě, kde každý každého zabíjí? Kde malé děti mučí a zabíjí jen proto, že jste byli na pohřbu na počest někoho jiného? V těchto oblastech Kolumbie se to zjevně děje dost často. Ta maminka přijala smrt svých 4 dětí se slovy chci žít pro Krista, protože chci žít se svými dětmi věčně. A jednoho dne je chci uvidět. Přemýšlíte jinak, když všechno, co máte na výběr, je zlé. Problém nastává, když si myslíte, že na výběr máte dobré věci. Takže dnešní název Vyber si svou smrt je o dvou těžkých rozhodnutích. Rozhodnete se, že zemřete sobě a dáte všechno Kristu, anebo si vyberete duchovní smrt, abyste si zachránili tento život. Vybrat si můžete jen ze dvou druhů smrti. Všechno, co vlastníte, patří Bohu a má se použít na pokrok jeho díla, ne pro vás. A nebo se rozhodnete žít pro sebe a proto zemřete duchovně. Máme jen tyto dvě volby. A když si je připustíme, víte, pokud si myslíme, že můžeme žít pro sebe a přece mít věčný život a užívat si výhody, ďábel chce, abyste tomu věřili. A přesně to je Laodicea. Smíšení na horkého a studeného, kde můžete mít svět a přece těžit ze vztahu s Kristem. Ale jak jste slyšeli v ranní bohoslužbě, doufám, že jste se zúčastnili. Pokud jste ze světa a zaměřujete se na svět, nejste Kristovi. Nemůžete mít oboje. Takže dnes dopoledne je to o tomto. Vyber si svou smrt. Pavel říkal, pro mě žít je Kristus. Pokud žiji, vše, co mám, vše, co dělám, každé moje rozhodnutí, je o Kristu. Naplňovat jeho poslání, žít pro něho. A pokud zemřu, je to zisk. Vždy, když máme na výběr dvě těžká rozhodnutí, věci jsou o mnoho jasnější. Jsme prokletí. My v Severní Americe, i v Evropě a jiných blahobytných státech. Naší kletbou jsou zdroje. Brzy přijde den, kdy je už nebudeme mít. A díky Pánu za něj přijde velmi brzy. A potom si to církev začne uvědomovat. Ti, kteří se připravovali, a měli olej ve svých lampách, vyjdou a budou hlasitě volat. A ti, kteří v lampách žádný olej neměli, zjistí, že se žádný koupit nedá. Dnes je den, kdy si můžete doplnit olej do lampy. Toto je čas spásy. Dnes je den spásy. A i když dnes ještě není krize, toto je čas přípravy. Rozhodnutí z tohoto týdne u mnohých z vás rozhodnou o vašem věčném osudu. Toto není jen další týden stanového tábora. Jsme v posledním sprintu k cílové pásce. Před krizí. 10. září jsem v Atlantě promlouval k Adventistické právnické asociaci. Jižní unie má právnickou asociaci. Těmito slovy. V jednom z těchto dní se něco stane a udělá se dělící čára. Ta oddělí minulost od budoucnosti. Bylo to 10. září. Odletěl jsem zpět do Illinois. Po přistání jsem připravil letadlo na let do Jižní Ameriky. Bylo to malé dvoumotorové misijní letadlo. A následující ráno, když jsem měl vyrazit směrem na jih do Miami a dále do Puerto Rica a Venezuely, zavolal mi jeden bratr a povídá, zapni si televizi. A samozřejmě víte, co se stalo 11. září. Den potom kázání oddělil minulost od budoucnosti.
Chtěl bych vám dát na zvážení, že 11. září nebylo ničím v porovnání s tím, co prožijeme my. Spadly dvě budovy a důsledky, i když byly velké na celém světě, byl jsem v Indii i v jeho amerických džunglích a zeptal jsem se jich, zda vědí, co se stalo 11. září, co bylo předtím a potom, a řekli ano. Není to neuvěřitelné? 11. září změnilo celý svět a přitom to byly jen dvě budovy. Umíte si představit dvě města? Umíte si představit 50 měst? Jaké to bude? Umíte si představit, jaké to bude v Severní Americe, když už se nebude dát koupit chleba? Co se stane s městy a lidmi v Severní Americe, když si nebudou moci koupit potraviny? Ti z vás, kteří bydlíte v Michiganu na vesnici, nějaké máte. Ale ve většině městech si je musíte jít koupit do obchodu. A pokud si nemůžete koupit potraviny v obchodě, jen představivost vám napoví, jaké to bude. A jsme k tomu velmi blízko. Pevně věřím tomu, že tato generace je poslední. Jsem o tom přesvědčen. Kristův příchod je blízko. Myslím, že nic nedokazuje. Nedokážu najít důkaz, že nám zůstává mnoho let. A proto si raději co nejrychleji vyberme svou smrt, neboť brzy už nebudeme mít na výběr. Dnes se můžeme rozhodnout, že zemřeme sobě. Můžeme se rozhodnout, že dovolíme Bohu, aby nás úplně ovládal a že získáme řadu životních zkušeností, které zapustí hluboké kořeny ve vztahu s Ježíšem Kristem. A nebo se můžeme rozhodnout, že to odložíme na později a až když nastanou těžké časy a když najednou zavějí větry, zjistíte, že nemáte kořeny. Vyrůstal jsem v Jižní Americe, v Bolívii. Moji rodiče mě tam vzali, když jsem měl rok. Vyrostl jsem v bolivijských džunglích. Tatínek byl kazatel a pilot, maminka zdravotní sestra. Když jsem dospěl, rozhodl jsem se je následovat a stal jsem se kazatelem, pilotem a zdravotní sestrou. Přišel jsem na to, že církev pomalu zavírala letecký program a tak jsem šel zpátky do školy a ještě jsem studoval, abych byl dostatečně vybaven na práci, kterou chtěli. Absolvoval jsem softwarové inženýrství a obchod a učil jsem na univerzitě v Karibiku obchodní diplomové studium. Byl to můj život, má radost, moje první zkušenost v misijním poli. Celoživotní zkušenost a chci to dělat po zbytek svého života. Byla to moje identita, ale jak víte, malé děti rostou, formují si svou identitu a sny. Mám dobré vzpomínky na jinou misionářskou rodinu, která se také přestěhovala do Jižní Ameriky. Byl jsem rád, že i oni měli 4 děti a stal jsem se nejlepším kamarádem jejich nejstarší dcery. A když mi bylo 8 let, dozvěděl jsem se znepokojící šuškandu. Zaslechl jsem, jak jiný chlapec říká, že i on se s ní chce kamarádit. Když se teenagerů a mladých zeptám, není to super mít mnoho přátel, odpoví, ano, ano, velmi dobré. Když jsem já měl 8 let, nemyslel jsem si, že je velmi dobré, aby ona měla hodně kámošů, ona byla moje kámoška. Bible říká, že i dítě poznáte podle jeho cest. Dnes dělám velmi rychlé kroky a dělal jsem to i jako 8letý. Šel jsem do obchodu a koupil jí voňavku. Vrátil jsem se a když můj tatínek letěl do té vesnice, šel jsem s ním. Dal jsem jí tu voňavku a požádal jsem jí o ruku. Nechtěl jsem promeškat příležitost. Díky pánu, že souhlasila. Svolila, že se za mě provdá, když k ní přivoněla, a o 12 let později se za mě provdala. Takže už dlouhou cestu jdeme spolu. Má manželka Becky sedí tamhle. Becky, mohla by se postavit, aby viděli to děvčátko, které jsem si vzal? Bůh mě obdařil manželkou, se kterou mohu sdílet vzpomínky z údlého dětství. Své životy jsme věnovali misijní službě a měli jsme z toho radost. Už 15 let pracujeme pro církev. Máme dvě vlastní dcery, později jsme si adoptovali mexického chlapečka, potom starší dceru z Peru, takže máme 5 dětí. Po roce v misii jsme začali plánovat jejich vzdělání. Někteří misionáři si naplánují, že půjdou domů a ti doma zase pošlou děti do škol v zámoří. Oboje je součástí vzdělávacího procesu. Přemýšleli jsme o návratu domů do Spojených států kvůli vzdělání nejstarších dcer, aby nevyrostly jako cizinky, ale aby věděli, jak žít ve své vlasti.
Protože když celý život strávíte v zámoří, tak se nesžijete s kulturou, když sem přijdete. Vždy jste jen cizinci na návštěvě ve Spojených státech, takže dopřejete jim obě dvě zkušenosti, aby byly vyvážení. Takže toto jsme naplánovali a tehdy jsme si uvědomili jednu věc, že už nebudu misionář. A když už nebudu misionář, tak moje identita, co jsem si myslel, že jsem, jak fungoval můj život, co budu dělat, když se vrátím. Ovládal jsem několik profesí, nebyl by problém uživit se. Ale najednou, o čem by byl můj misijní život? Tak jsem začal přemýšlet, proč tu jsem. Mým posláním bylo změnit svět. Změnil jsem svět? Dobře, 6 let jsem pracoval v peruánské Limě a nemohu říci, že by Lima věděla, že vůbec existují. Dnes se tam mohu vrátit a zastavit někoho na ulici a většina pravděpodobně ani nebude vědět, že jsem tam někdy byl, ale vím, že jeden chlapec to ví. Z kanceláře Unie jsem jezdíval totiž autem na univerzitu. Trvalo mi to hodinu každý den. A vždy, když jsem zastavil na červenou, byl tam chlapeček jménem Cezar. 5-8letý, umyl mi okna, vždy jsem mu dal něco k jídlu, co mi zbylo z oběda, anebo něco malého. Tak to si vydělával, žil na ulici. Ptával jsem se ho, Cezare, jak se dnes máš? A on mi odpovídal, Señore Gatesi, velmi dobře, díky. Señore Davide, velmi dobře, děkuji. Ukaž, máš nějakou infekci v oku, zítra až přijedu, přinesu ti nějakou oční mast. Trošku jsem se o něho staral, povídal si s ním. Byl to velmi krátký, ale přátelský vztah. Odešel jsem z Peru, nejdříve jsem pracoval v Bolívii, byli jsme v zámoří, šli jsme do Trinidadu a Tobaga a jednoho dne jsem se vrátil do Peru, asi po 10 až 12 letech. S přítelem jsem jel autem do města a k autu přišel muž s jednou nohou opřený o berlu. Pokoušel se umývat okno. Byli jsme v jiné části města a přítel říká, ne, děkujeme. Ale byl tam a když jsme tam zastavili, zeptal jsem se, promiňte, jak se jmenujete? Señore Davide? Jste to vy? Ano, odkud víš, jak se jmenuji? Já jsem Cezar. Ty jsi Cezar? Přišel jsi o nohu? Ano, přejelo mě auto a přišel jsem o nohu. Ale víte, Señore Davide? Víte, že po dobu těch 10 let, co jste byl pryč, se mě nikdo nezeptal, jak se jmenuji? Nevědí, že existujeme. Stále se za Cezara modlím, nevím, co se s ním stalo. Ale jaký to vzácný kontakt, nikdo neznal jméno toho malého chlapce, co vyrostl na ulici. Svět je plný takových lidí. Přejí si, aby někdo znal jejich jména a někdo je zná. Je to Ježíš, zná je jménem, ale dovolte, abych vám řekl, tam venku jsou Ježíšovo bratři a sestry. Po celém světě, v Indii, Jižní Americe, i ve velkých městech a jiných oblastech Spojených států, jsou po celém světě a mým posláním, tak jsem to viděl, bylo oslovit ty lidi a prací pro církev s jejími členy, v práci pro Boha se je snažit oslovit. A je jich tak mnoho. A moje identita se měla změnit. Měl jsem se vrátit do USA, živit se, zapomenout na Cezara a na všechny ty malé děti. Nemohl jsem to pochopit. Pane, tam venku je více Cezarů, i malá děvčátka. Pamatuji si na Cezara, když byl malý. Měl u sebe slepého chlapce a já jsem se zeptal, a on se jmenuje jak? Nevzpomínám si na jeho jméno, ale vím, že byl slepý, měl něco s očima. A Cezar mi řekl, můj kamarád předtím viděl, ale zde v Limě a Peru jsou jistí zlí lidé, kteří unášejí děti. Oční lékaři jim z očí vyjmou rohovku, prodají ji na černém trhu za $20,000 a děti bez rohovky potom vyhodí zpět na ulici. Neumím si vůbec představit, že oční lékař, kterého školili, aby léčil, vyřeže ve skutečnosti dítěti oči. Dovedete si představit, jaké to je? Raději by mu měli uvázat mlýnský kámen kolem kroku. A víte co? My jsme se provinili přesně tím samým. Jsme vinni, protože neděláme nic. Nic v porovnání s tím, co je potřeba udělat. Jsme obklopeni potřebami a lidmi, kteří jsou slepí duchovně i tělesně. Lidmi, kteří umírají a kterých se nikdo nikdy nezeptá na jméno.
Nedávno jsem v rádiu poslouchal evangelickou stanici síť Moody Broadcasting. Dva křesťané studenti univerzity se rozhodli strávit 6 měsíců na ulici jako bezdomovci. Byl to experiment. Víte, jak dramatické to pro ně bylo? Řekli, za celých 6 měsíců, kdy jsme tam byli, se k nám nikdo nechtěl hlásit, že existujeme. Ať jsme seděli na ulici a lidé chodili okolo, anebo jsme stáli, prostě jsme neexistovali. Vyzývám vás, abyste se v budoucnu, když uvidíte bezdomovce, zeptali na jeho jméno. Zbořte tu zeď. Řekněte, chtěl bych se s vámi pomodlit. Mohu se za vás pomodlit? Říkali, že celých 6 měsíců nikdo nezaregistroval jejich existenci. Povídali, že když se znovu vrátili do společnosti, bylo pro ně velmi těžké dívat se lidem do očí a povídat si s nimi. Byli zvyklí, že se na ně nikdo ani nepodíval. A když byli znovu pěkně oblečeni jako studenti na univerzitě a oslovili je, hej, jak se máš, bylo to těžké, neboť 6 měsíců to nikdo nechtěl udělat. A my jako boží lid dnes pracujeme už více než 150 let. A nemůžeme říci, že jsme složili zkoušku, vy ano? Můžeme říci, že dokončujeme dílo? Můžeme dnes bezpečně použít tento termín? Věděli jste, že obyvatelstvo země každý rok vzroste o téměř 100 milionů lidí? A když neoslovíte 100 milionů plus jednoho, když nepostupujete rychleji, než jak roste populace, bylo by nevhodné jen použít výraz dokončení díla. My dílo nedokončujeme. Musíme vymyslet nový termín. Čím dále jdeme, tím více zaostáváme. Nechceme si hrát se statistikami, ale tato zpráva není dobrá. Později v týdnu budeme o tom hovořit více, neboť si musíme uvědomit, že musíme udělat některá těžká rozhodnutí. Dnes budeme hovořit o osobních rozhodnutích, později o korporačních, ale dnes je to o vás samých, o vašem životním rozhodnutí. Zda chcete zemřít tak, anebo onak. Bůh zoufale miluje svět a hledá lidi, kterým může důvěřovat, aby vylil svoje zdroje a lásku. Lidi, kteří chápou, co znamená oběť. Jsem přesvědčen, že nebe nezaznamenává mnohé z našich darů a obětí, neboť pokud nevyžadují oběť, nebe si jich příliš nevšímá. Proto když vdova dala 2 šestáky, okamžitě to bylo zapsáno pro budoucí generace. Proč? Protože to bylo vše, co měla. Věřím tomu, že nebe si všímá každého daru, který vyžaduje oběť, ale nezáleží na tom, co dáváme z hojnosti, co máme. Ježíš si nikdy nevšímal a ani nevzpomenul dary farizeů. Dávali z hojnosti, kterou měli, a tam měli svou odměnu. Jinými slovy, dali jste a je to. Nebe to neeviduje. Nebe zaznamenává obětní dary, jak se dělíte o lásku k lidem v míru, když dáváte a vyléváte sami sebe tak, jak to činil Ježíš, a tím se zúčastňujete na poslání církve. Moje oblíbená vojenská příručka od Ducha proroctví je křesťanská služba. Koupil jsem ji v domě Williama Millera. Tehdy byla ještě nová, minimálně byla v takovém stavu. Moje manželka mi ji laskavě zalepila, všude si ji beru sebou a čtu ji. Dovolte mi, abych vám přečetl, co máme na výběr. Strana 234. Křesťana nejednou ohrožují mnohá nebezpečí a často se zdá, že povinnost se nedá splnit. Naše představivost nám vyobrazí okamžitou záhubu před námi a otroctví či smrt za námi. 2 volby. Pokud jdete vpřed, co máte? Záhubu. A vzadu máte otroctví a smrt. Zeptejte se představivosti. Díváte se na to, co máte na výběr a vidíte jen záhubu, otroctví a smrt. Ať se otočíte na kteroukoliv stranu. Boží hlas však jasně říká, jdi vpřed. Tento příkaz bychom měli uposlechnout i tehdy, když je nemožné nahlédnout za clonu překážek a v nohách bychom už cítili chlad stoupajících vod. Ti, kteří jsou rozhodnuti poslouchat Boha až tehdy, když zmizí každý stín a nejistota a když už nebude žádné nebezpečí pádu a porážky, nebudou nikdy poslušní. A toto se nám děje v západních zemích světa. Snažíme se vyhýbat rizikům. Není to tak? Žijeme v riziku naší společnosti.
Pojištění vymysleli proto, aby zmenšovalo riziko, a my jsme pokročili ještě dále. Snažíme se riziku vyhnout, ať už s pojistkou, anebo bez ní. Jeden z našich dobře známých evangelistů z generální konference se mi svěřil, že mu řekli, že na určitá místa nemůže jít, protože pojistka té země ta rizika nepokrývá. On povídá, i tak jdu, neboť moje práce není závislá na tom, zda pojištěný jsem, anebo ne. Chvála pánu za ten postoj. Ale trochu jsem odbočil od tématu. Nebylo to pojištění, ale o smrti. Už jste někdy slyšeli o životní pojistce? Slyšeli? Nedají vám ji, pokud nezemřete. Vůbec nepojišťuje život, jak jsem zjistil. Dobrá je jen tehdy, když zemřete. Měla by se jmenovat úmrtní pojistka, ne? A také zdravotní pojistka je tak trochu komická, neboť vám ji nedají, pokud o zdraví nepřijdete. Na pojištění není nic zlého, nejsem proti němu, ale mě celkem jistě nemotivuje. Neboť když se podíváte na dějiny lidstva, lidstvo má pojištění jen v posledních krátkých okamžicích času. Zdravotní a životní pojistka existuje jen posledních pár století. Každý se staral o to, co měl, a když to neměl, tak to nedostal. Ale za posledních několik století jsme se velmi dobře naučili být motivováni rizikovými faktory. A riziku se snažíme vyhýbat za každou cenu a na každém kroku. A chtěl bych vám říci, je už příliš pozdě na vyhýbání se nebezpečí. My jsme už v největším nebezpečí, v jakém jsme v dějinách, kdy mohli být. Z duchovního hlediska je tato doba nejnebezpečnější v historii. Naši mladí jsou čelně napadeni v přední linii. Čelní útok. Taková přední linie ve válce. Média ze všech stran. A my, někteří máme trochu více šedivých vlasů než naši mladí, ale také jsme vystaveni útoku. Vyrůstali jsme před několika lety v méně rizikovějším prostředí, ale hrozí nám, že si budeme dělat plány na důchod na této zemi. A když žijeme tak, že na této zemi budeme prožívat důchod, někteří už jste penzisti, doufám, že zde nemusíte zůstat. Leda, že byste měli více než 100 let, jak jsem slyšel dnes ráno. Před nějakým časem jsem byl v Kolumbii, představili mě otci jednoho z pracovníků a ten měl 103 let. Byl to vitální muž, seděl tam, neviděl příliš dobře, ale pevně mi sevřel ruku a prohlásil. Dovolte mi, abych vám něco řekl. Já se dožiju Ježíšova příchodu. Velmi se mi to líbilo. Miloval jsem to. Plánujete, že se dožijete Ježíšova příchodu? Ježíš vás může uložit k odpočinku. Některým z nás to možná dovolí, ale jeho plány nejsou pro mrtvé svaté. Právě nyní potřebuje živou generaci. Čekáme vlastně už jen na to. Viděli jste to? Čekáme na to, že se Řím a Severní Amerika jaksi zblíží? Ne, oni už jsou v posteli. Čekáme na spiritismus, že se vkrade do církví, do křesťanství? Ne, spiritismus je všude. Čekáme na to, že se k moci dostane náboženská pravice? Ne, oni už u moci jsou. Možná čekáme, kdy se národy rozhněvají. Ne, oni už rozhněvané jsou. Možná čekáme, že do církve vejde chlad. Ne, tento problém už máme. Víte, cestuji po světě a brzy budu na Filipínách. Přednáším pro ASI na divizi v Thajsku. Už čtvrtý rok v severo a jiho pacifické divizi. A všude, kam jdu, hledám modlitebnu s nápisem Filadelfie, sbor církve adventistů 7. dne. Musí existovat. Vím, že někde musí existovat, svět je velký, ale zatím jsem ji ještě neviděl. My jako církev adventistů 7. dne nejsme známí bratrskou láskou.
Rád bych takovou našel, jestli o takové víte. Dejte mi vědět, chci je jít navštívit. Filadelfie, sbor církve adventistů 7. dne. Samozřejmě víme, že Filadelfie je město, ale víte, je tu Ameas, tam je to, tam ono, různá jména po celém světě, církev milosti a tak dále. Chci navštívit modlitevnu církve adventistů 7. dne s takovým nápisem. Protože chci navštívit sbor, kde vládne bratrská láska. Je mnoho jiných sborů, mnoho mladých adventistů, rodinných příslušníků, za jednoho se modlím, začal navštěvovat církev Světící neděli, protože v ní našel více lásky. Modlím se, aby ho to přivedlo hned naspět, 180 stupňů, neboť někdy, když najdete lásku a začnete následovat Krista, vrátíte se tam, odkud jste vyšli. Kážu v mnohých baptistických i letničních zborech. Vždy, když mě pozvou, pozvání přijmu. Neodmítám příležitosti. A zjistil jsem zajímavou věc. Věděli jste, že mnozí evangelíci se snaží připravit na Ježíšův příchod a udělají proto cokoliv? Chtějí poslouchat a stávají se více adventistickými. Věděli jste to a zjišťuji, že u mnohých adventistů je to naopak. Probíhá polarizace. A nejen mezi členy, ale až úplně nahoře. I vůdcové církve se polarizují. Vy zde v Michiganu jste požehnaní. Ale samozřejmě, není to jen štěstí. Napomáháte rozhodnutím, je to tak? Jen tak dále. Jste příkladem pro celý svět. Vybírejte si zbožné vůdce, protože na těch ve světě záleží. Ne celý svět má výsadu mít takové jisté bohabojné vedení. Věci, které se vkrádají do církve adventistů 7. dne, často schvalují určití lidé a my potřebujeme jít opačným směrem, připravovat se pro nebe. Byl jsem v Trinidadu a Tobagu, tamnější mladí v hlavním městě Port of Spain, kde jsou kanceláře Karibské unie, si vytvořili vizi. Chtěli dělat něco s rádiem. Úřad sdružení nebyl připraven na financování rádia, takže mladí se sešli a pronajali si 12 hodin denně vysílání. A vysílali. Ohromně jsem se těšil. Mládež mi říká strýčku Davide. I tady jsem stanoval z mládeží. Když vidíte děti běžet ke mně, obyčejně mě oslovují strýčku Davide. Proč? Protože jsem rád jako rodina se všemi dětmi. Jste rádi, když jste si navzájem rodinou? Líbí se vám, že jste si navzájem příbuzní? Mně se to moc líbí, asi proto, že jsem byl tak dlouho v Jižní Americe. Tam je všechno o rodině. Jsem jako Hispánci. Můj bratr se oženil s Portoričankou a od té doby jsou všichni příbuzní Portorikánci moje rodiny. Rozumíte? Není to rodina mého bratra, ale i moje. Jsem jejich příbuzný přes něho. A v církvi adventistů 7. dne to musí být stejné. Jakmile se do ní dostanete, bum, jste příbuzní. Takže jsem strýček David pro tisíce dětí. No, pro některé jsem Tio David. A v korejštině Chang Chung David. Závisí to na tom, v jakém jazyce mě nazýváte strýčku. Pro ty děti jsem příbuzný, takže strýčku Davide, máme otázku. Ano? Prosím? Víš, ne každý souhlasí s hudbou, kterou vysíláme. Dost polemizujeme se staršími členy sboru. Nechceme, aby nám říkali, jakou hudbu máme vysílat. Oni za to neplatí, platíme to my. My se obětujeme, abychom vysílali. No, nedal by si nám nějaké všeobecné směrnice? Například je v pořádku, když pouštíme tuto skupinu anebo toho zpěváka? Já povídám, lidičky, ptáte se nesprávného člověka, já tu skupinu ani toho zpěváka vůbec neznám, ale dovolte mi, abych vám řekl všeobecná platná pravidla. Při práci v rozhlase jsme se naučili toto. Když se při rozhodování, co vysílat, budete řídit jednou zásadou, budete si jisti. Pamatujte, že jednoho dne Ježíš přijde a půjdeme na oblacích do nebe. A když se přiblížíme k novému Jeruzalému, brány se náhle otevřou a tehdy uslyšíte zpívat anděli. Pokud můžete vysílat hudbu srovnatelnou s tou, co se bude linout z Nového Jeruzaléma, bez rizika ji vysílejte. Strýčku Davide, velmi si nám zjednodušil život, velmi pěkně děkujeme. Ani jsem se s nimi nehádal, nebo ano? Ne. Jen se držte všeobecných principů. Nebeská hudba je přijatelná.
Víme, že existuje i určitá šedá oblast, ale šedá je ďáblova oblíbená barva. Nechceme říkat černá a bílá, na které straně si. Ne, je tam určitá oblast, určitý prostor. Pracoval jsem na pohotovosti jako diplomovaná zdravotní sestra, po dopravní nehodě přišli policajti a vyptávali se rodinných příslušníků. Viděli jste to? Ano, viděli. A co jste viděli? Poslouchal jsem je, jak sbírají informace. Byli tam 4 lidé, kteří viděli jednu a tu stejnou nehodu, ale každý jinak. A tento zde vyšel ven jako první. Já jsem šel. Vsadím se, že kdyby nás tu bylo dnes 1000, měli bychom 1000 názorů na jednu a tu stejnou věc. Proto musíme dát Bohu svobodu, aby každého vedl osobně. Ale existují všeobecné směrnice. Těm mladým jsem poradil. Při výběru se řiďte všeobecnými pravidly a budete v bezpečí. Já ani neznám jméno toho zpěváka, jen se držte instrukcí a ať je to nebeské. A čím více se přiblížíte k nebeskému měřítku, tím větší vliv bude mít vaše rozhlasová stanice. Takže taková rozhodnutí jsem musel udělat, musel jsem si vybrat. Pane, jsem misionář. Co ze mě bude nyní? Co mám dělat? Změnil jsem svět? Ne, co mám udělat, abych ho změnil, pane? Už léta sedím ve výborech Unie, sdružení, nemocnice a školy ve Venezuele. Řekl jsem, pane, stále zápasíme s tím stejným problémem, a sice s nedostatkem peněz. Abychom dělali to, co chceme. Všimli jste si, kolik potřebuje sdružení? Všimli jste si včera v sobotu, kolik potřebuje sdružení na uskutečnění svých plánů? Kolik to bylo? 350 tisíc. Toto je problém na celém světě. Vím, že Michigan má před sebou těžké časy, ale ještě stále jsme o mnoho bohatší než Bangladéš. Jsme na tom lépe než většina Indie, Afriky a Jižní Ameriky. Jsme nejbohatší divize na světě a horko těžko vyžijeme. Před několika lety jsme v Severní Americe propustili 60 kazatelů. Pomyslel jsem si, člověče, procházíme těžkými rozhodnutími. A pane, kdybych měl víc peněz, kdyby církev měla víc peněz, mohli jsme udělat více. A potom jsem se podíval zpět a uvědomil jsem si, víte, dvakrát jsem potkal Billa Gatese. Bůh mě nějak uvedl do setkání s ním a nemyslím si, že to byla náhoda. A náhoda není ani to, že se jmenuji Gates. Jednoho dne se to špičkově vrátí. Nedávno jsem byl v Německu, v Berlíně, a jedna paní povídala, proč nepožádáš o peníze Billa Gatese? Víš, on má nadaci Bill a Melinda Gates Foundation. Proč nepožádáš o peníze? Když požádám o peníze, budu muset stát v řadě. Dá mi možná 100 nebo 500 tisíc, ale kdyby on zavolal mě, Davide, natrefil jsem na tvoji práci, líbí se mi, co děláš, jak bych ti mohl pomoci? To by bylo něco jiného, ne? Když Bill zavolá mě, řeknu mu, potřebuji toto a nebude to 500 tisíc. Začneme s 30 miliony, potom 80 milionů, 100, 500 miliarda. Takto rychle potřebuje dílo růst, nemám dost času na hry. Když v budoucnosti potkám Billa Gatese, musím mu něco říci. Mám zvláštní poselství. O financích budeme ještě hovořit. Poselství pro Billa Gatese vám řeknu příště. Nicméně zápasil jsem s touto myšlenkou ohledně peněz. Kdybych pracoval pro Billa Gatese, nechodil bych všude možně, nezbíral peníze a trápil se pro ně. Vy ano? Chtěl bych, aby účty zaplatil on, neudělali byste to stejné? Nemyslím si, že zaměstnanci Billa Gatese si při plánování lámou hlavu, zda mají na jejich realizaci dost peněz. Manželka pracovala nedávno na oddělení zdraví. Je zdravotní sestra a vždy, když jsme přišli do Spojených států, dělala pár dní na částečný úvazek v nemocnici, na oddělení zdraví v Chattanooge. Když jsme byli ve Spojených státech, abychom měli na jídlo. Samozřejmě, když jsme v zámoří, my si nepracujeme a tehdy se o jídlo a všechno stará Bůh. Ale kdo si jí představil pacientku? Neteř Billa Gatese. Ne, to byl vtip. Ale pacienti opravdu vyvalovali oči. Proč takto reagujeme? Věděli jste, že kdybyste Severní Ameriku rozpůlili, sám Bill Gates vydělává tolik peněz jako celá polovina. Kdo vlastní všechny ty peníze? Bill Gates ne.
A tak jsem řekl, pane, když ty uděláš toto, musím se naučit něco jiného. Připravuji se na odchod z misijní služby. Musím se nějak rozhodnout. Prosím, ukaž mi, jaký máme problém. Víte, když se skutečně chcete naučit, jak Bůh pracuje, musíte vyjít ze své zóny pohodlí. Když v ní zůstanete, nikdy nevyhrajete na olympiádě, ani se na ní nedostanete. Pokud zůstanete ve své zóně pohodlí, nikdy vám nenarostou svaly. Můj bratr, mladší o 10 let, se rozhodl, že bude vzpěrač a kulturista. Vždy jsem byl nejstarší bratr a chránil jsem mladší, ale přišel den, kdy byl tak velký, že se mi dokonce jednou zdálo, jak mě někdo napadl a já jsem se otočil k bráchovi a řekl jsem, chyť ho. Vyhrál titul Mr. Teenage Tennessee. Byl na titulce čísla časopisu Svaly. Já bych to nikdy nedokázal, jsem takový hubený, že sotva vrhám stín. Přátelé mi španělsky říkají El Químico. Chemik. Když jsem se ptal proč, řekli, no Davide, z fyzična zjevně nemáš nic. Zkoušel jsem zvedat závaží a jedno jsem se přece naučil. Pokud chcete dělat něco, co za to stojí, bolí to. V angličtině říkáme žádná bolest, žádný zisk. V jiných jazycích to velmi nevyzní, ale v angličtině ano. Chci říct toto. Jestliže čekáte, že přežijete přicházející krizi, musíte projít určitou bolestí. Říká se tomu bolest učení. Ta cesta, kterou viděla sestra Whiteová, když lidé začali pouštět věci, se zužovala, až byla tak úzká, že ani lidská opora už nebyla možná a tehdy se z nebe spustil provaz a učili se viset na něm a ten provaz zesiloval o to více, čím užší byla ta cesta. Uvědomujete si, že dnes jdeme po té cestě? A lidé, kteří dnes hromadí zdroje, jsou na jiné cestě. Je na čase, abychom se rychle pozvedli. Bůh dnes nežádá svůj lid, aby více zbohatl, ale aby přichůzitou cestou pustil svoje zdroje. Do nebe si je neodnesete. Nebudete tam s nimi, až zazní, tam je nebe, pustit, a přejdete na druhou stranu. Tak to nejde. Ta cesta se zužuje a je čas pustit. Lidé, můj drahý lidé, nastal čas, abyste pustili a začali se odpoutávat od svých věcí. Je lehké dát pryč cosi, co nevlastníte. A je velmi těžké pustit něco, co je drahé vašemu srdci. První lekci, kterou se jako boží lid musíme naučit, jak se odpoutávat od věcí. Já nevlastním nic. Jak se tento týden dostanete do bodu? Inu, nicméně dnes dojdeme ještě mnohem dále. Tedy dnes dospějete do bodu, když si v duchu přinejmenším rozumově řeknete, nevlastním nic, všechno, co mám, mi dal Bůh. Budu tak trochu arrogantní. Můžete něco vlastnit, když nevíte nic o dalším úderu svého srdce či dechu? Není arrogantní, když řekneme mám auta, pozemky a toto a tamto, když nevlastníte ani vlastní dech? Není to arrogantní? Vím, že nejsem v Karibiku, ale no tak. Děkuji. V Karibiku by vám černoši řekli, co si myslí. Každále, bratře. A nebo také naopak. Děkujeme moc, tvůj čas vypršel, můžeš se posadit. Dostanete to z obou strany, třeba být opatrný. Ale zpětná vazba je důležitá. Jestli chce boží lid v budoucnosti přežít, musí se dnes, musí, je to absolutní požadavek, odpoutat od věcí tohoto světa. Vy a já nevlastníme nic. I členové naší rodiny patří Bohu. Váš manžel či manželka je skutečně boží. Bůh vám dal manželku, abyste se o ní starali a milovali ji. Ale je božím majetkem. Vaše děti patří Bohu. Jejich skutečným otcem je Bůh. A proto ti, kteří máte děti pryč z domu, já mám dva chlapce a dceru, zápasí a mají otázky. Jsem velmi rád, že mohu říci jejich nebeskému otci, buď jim otcem tam, kde já to nezvládám. Působ na ně, stále se za ně modlím, ale patří Bohu.
Moje manželka patří Bohu, starám se o ní, neboť mi ji dal Bůh, abych ji opatroval. Neřekl, dal jsem ti manželku, abys ji vlastnil. Ale aby si se o ní staral, miloval ji a ctil. A tak je to v naší rodině. Pokud nevlastníme nic, nedává se nám o trochu lehčeji? Dává? A dovolte, abych řekl jedno. Někteří se sužují tím, co se stane, když krachne trh cenných papírů. Když tam nic nemáte, bude vás trápit, co se stane, když ten trh krachne? Ne. Co když přijde něco, co vám vezme dům? Řeknete, bez tak nebyl můj. Co když někdo vezme to či ono? Ani tak to nebylo moje. Říkám vám, že dávání je vlastně zábava. Děkuji Bohu, že Severní Amerika, zdroje, které nám Bůh dal, jsou pro nás, abychom měli zábavu a radost jako dárci, abychom přijímali radost od Boha a byli znovu dárci. A budeme mluvit o některých těchto principech. A já jsem řekl, pane, chci se naučit tyto principy, nerozumím jim, vyučuji řízení firem, do třídy mi chodí prezidenti bank, měl jsem tam finančníky, učím všeobecné obchodní principy, softwarové inženýrství a principy řízení misijní práce, ale Bůh mi řekl, že nevím vlastně nic. Musíš se vrátit do školky a naučit se moje principy. Zeptal jsem se, co to znamená. To znamená, že se musíš znovu učit. V 55. kapitole Izajáše je to napsané jasně. Jsou tam ohromná přirovnání o tom, kolik skutečně víme. Verš 8. Neboť mé úmysly nejsou úmysly vaše a vaše cesty nejsou cesty moje, je výrok Hospodinův. Jako jsou nebesa vyšší než země, tak převyšují cesty mé cesty vaše. Když tedy Bůh přemýšlí o tolik odlišněji než my, nastal čas, abychom mu dovolili správně přeprogramovat naše mysle. A víte, že to zoufale chce udělat? Chce to udělat, ale potřebuje naše svolení. Nebude nás nutit, ani tehdy ne, kdybychom měli zahynout. Nebude nás nutit, ale zve nás, stojí u dveří a klepe. A doufám, že tento týden se vašeho srdce zmocní přesvědčení, k čemu vás Bůh vyzývá. Pokud po tomto týdnu odejdete přesně tak stejní, jak jste přišli, došlo ke smrtelné chybě. Modlíme se, aby poselství tohoto týdne bylo od Pána, aby řečníci mluvili jasně a aby Bůh promlouval přímo k vašemu srdci. Nejsem dokonalý, dělám chyby, zeptejte se mé ženy, pokud chcete vědět více. Ale Bůh je specialista na používání nedokonalých. Vložte se do Božích rukou. Někteří máme jizvy z minulosti, někteří jich máme hodně, jiní málo. Máme webovou stránku www.gospelministry.org a jsou na ní videofilmy z celého světa o tom, co děláme. Ale zakládáme novou webovou stránku www.my-story.org. Webmasterem je mladá Australanka, která přišla s tímto nápadem a říká, proč nedáme příběhy lidí online? Jednoduché, krátké příběhy, na které se může kdokoliv podívat. Svědectví o tom, co udělal Bůh. Podíval jsem se hned na první příběh o jednom Australanovi. V interview povídá, bral jsem různé drogy a chemikálie. Ani mluvit jsem už nedokázal. Měl jsem už tak zničený intelekt. Stačilo, abyste se se mnou chvilku bavili a bylo vám jasné, že duševně strádám. Ale víte co? Cítil jsem, že Bůh ode mne žádá, abych začal kázat. A dnes všude vyprávím, svědčím po celém světě a umím inteligentně mluvit. Bůh mi dal a vrátil část mého rozumu. To není technicky možné, vědecky je to nemožné. Bůh je Bohem nemožného. A když máte jizvy nebo věci, které vás brzdí, právě nyní jsme vešli do jiné dimenze. Je to Bůh, který zvládá nemožné. Bůh dychtí po vylití své lásky do světa. Má lidi jménem Adventisté sedmého dne, bohatě je požehnal, ale neprošli zkouškou, jak to od nich chtěl. Chtěl celosvětový globální dopad, aby každý člověk cítil vliv úžasného poselství a daru, které nám Bůh dal. Neobstáli jsme v tom. Jednoho dne bude vylit Duch Svatý a ti, kteří zůstanou, to dosáhnou v Boží síle. Ale proč chceme čekat? Proč to chceme promeškat?
Je to tréninkový proces. A tak jsme se i s manželkou před návratem do USA rozhodli, že to uděláme. Dovolíme Bohu, aby nás trénoval. Řekli jsme, Pane, ať chceš cokoliv, pouštíme věci z rukou. Svou budoucnost, svou práci. Chceme se naučit tyto principy. Musíme se je naučit. Chceme, aby se je naučili naše děti dříve, než odejdou z domova. Nevěděli jsme, co budeme dělat, ale zakrátko jsme dostali pozvání od Guyanského sdružení. Je to malá země na severním pobřeží Jižní Ameriky. Sandwich mezi jiným malým státem a Venezuelou. Surinamem a Venezuelou na sever Brazílie. Často jsem tam cestoval a pomáhal jim s účetnictvím. Předseda sdružení mě pozval, abych s ním šel do vnitrozemí. Tak jsme šli. O některé z těch zkušeností se podělím. Souhlasili jsme, že půjdeme. Peníze na to nebyly. Řekli jsme si, jednou se to musíme naučit. Proč ne tento rok? A tak jsme pustili věci z rukou, souhlasili jsme, že půjdeme a ta zkušenost už trvá 10 let. Mysleli jsme si, že tam zůstaneme jen rok. Mýlili jsme se. Když začnete prožívat důvěru k Bohu a závislost na něm, když se dobrovolně nestáhnete, neskončí to až při druhém příchodu Krista a bude to pokračovat do věčnosti. Je to vzrušující. Doufám, že to prožijete také, ale vyžaduje si to bolest. Proč se bolesti bojíte? Byli byste raději oběšení nebo uvaření zaživa? Prosím, vyberte si svou smrt. Život na výběr není. Rozumíte? Žít normálně, za současných podmínek, na věky, takovou volbu nemáme. Život velmi brzy skončí. Vyberte si, jak chcete zemřít. Já si vybírám, už jsem si vybral. My jsme si vybrali zemřít Kristu. Promiňte, zemřít sobě a zemřít v Kristu. Když jsme se spojili s Kristem v jeho smrti, začali jsme prožívat takovou zrušující zkušenost, že kdybyste s námi mluvili, nikdy byste nepocítili touhu vrátit se a udělat to jinak. Nevíme, jak Bohu dostatečně poděkovat. Téměř každý den štěstím pláčeme. Ano, jsou tam těžkosti. Ale že bychom jen pomysleli dělat to jinak? Ne. Toto je náš příběh. Přidali se k nám stovky dobrovolníků z různých profesí. Kazatelé, piloti, mechanici, strojníci, zdravotní sestry, zubaři, lékaři, technici, konstruktéři, odborníci v řeči, kapitáni lodí, různé profese. Musel jsem být vynalézavý, když za mnou přišly dvě dámy a říkali, obě jsme veterinářky. Dali jsme si žádost na generální konferenci a odpověděli, že veterináři nevyužívají. Nahlásili jsme se u Adry a ani oni pro nás nemají prostor. A ty, strýčku Davide, nemáš ty místo pro dvě veterinářky? A já povídám, je mojí filozofií a touhou vytvořit pracovní místo pro každého. Nechte mě trochu přemýšlet. A vymysleli jsme program v Adře, který komunitám nabízel bezplatné veterinární služby. Takže mohou chodit po vesnicích a ptát se, můžeme vám pomoci s dobytkem? Jedna z těch veterinářek nešla, ale druhá ano. Je prostor pro každého. Bůh nemůže promarnit vaše zručnosti a obdarování. Záměr je jen jeden. Oslovit lidi, sloužit jim, otevřít dveře k jejich srdcím a představit jim Ježíše. Všechno je to o Ježíši. Dá se mu důvěřovat. Zavolala mi jednou jedna mladá sestra. Davide, chci ti říci, že někteří lidé se bojí, když mluvíš o některých těžkých rozhodnutích. Děs a strach. Bůh to takto nedělá. A tak jsem se začal vyptávat a zjistili jsme, že lidé, kteří se zpravidla bojí, si asi nesprávně představují Ježíše Krista. Protože toto není o motivaci strachem, ale o lepším poznání Krista. Pokud sloužíte krutému Bohu, mohlo by to být děsivé, ale když sloužíte milujícímu Bohu, který říká, jen mi dej příležitost, abych se představil, dej mi příležitost, abych ti ukázal, jak velmi mi můžeš důvěřovat a jak velmi tě miluji. Potom je to radostné učení, rozumíte? Prosím, odpusťte mi, pokud jsou některé myšlenky občas trochu radikální, ale radikální znamená jiný než normální, výjimečný. Když to vyvolá trochu strachu, dopředu mi odpusťte, prosím.
Snažím se vám představit Ježíše Krista v moci a lásce, o kterou se chce podělit. Dělí se oni se mnou a já se chci podělit s vámi. Ale vyžaduje si to nějaká radikální rozhodnutí, tedy vyjít ven ze své zóny pohodlí do pozice žáka, kdy každý den překračujete hranici pohodlí. A tehdy rostete. Za toto se dnes modlím a doufám, že po dobu tohoto týdne, když budeme mluvit o těchto principech, přineste si papír a zapište si každý princip, který řeknu. Ty principy nám pomáhají řídit život, a to v různých kulturách a jazycích. Kniha Misijní pilot a pokračování Misijní zázraky, o kterých jsme mluvili dnes ráno, jsou k dispozici, a jestli je chcete v jiných jazycích, Misijní pilot je i přeložený. Mám autorská práva na překlady, můžete je dostat jako PDF, pokud nemáte peníze na tiskovou verzi. Light Channel má české verze, jestli chcete něco v písemné formě, DVDčka snad tento týden budou u východu, zdarma. Jsou zdarma. Naučili jsme se jeden z principů, zadarmo jste dostali, zadarmo dejte. Dejte a bude vám dáno. Tyto úžasné principy budeme zkoumat tento týden. Jestli chcete působit dobrým vlivem, je to odávání. Bůh čeká na někoho důvěryhodného, aby to vylil. Ty principy budeme zkoumat. Přeji vám požehnaný den plný Ducha Svatého a neskončím bez výzvy. Četl jsem, že doktor Moody ukončil jednou své kázání bez výzvy. A v tu noc Chicago lehlo popelem. A mnozí z jeho posluchačů, ještě jsem ani nepřednesl výzvu a někdo ji už přijal, chvála Bohu za to, bratře. Pokud jste dnes cítili Boha a Duch Svatý vám jasně říkal, už příliš dlouho si byl závislý sám na sobě a snažil se vlastnit a řídit svůj vlastní život, ale ode dneška od tebe chci, aby spustil věci z rukou a řekl, všechno, co jsem, a všechno, co mám, patří tobě. Pověz mi, jak řídit tvoje věci, abych zvládl zkoušku. Toto je vaše dnešní volba. Chcete věci pustit? Už nebudete nic vlastnit. Chci vám říci důsledky. Když přijdete dopředu, znamená to, že nic nemáte, nic nevlastníte. Všechno má podléhat Boží vůli a jí být řízeno. Ať už je to váš dům, váš čas, všechno. Je to vaše rozhodnutí a slyšeli jste Boží vůli. Zvu vás sem dopředu na zvláštní modlitbu. V historii adventismu nastává čas rozhodnutí. Pokud neobstojíme právě nyní, jak jednoho dne obstojíme před soudcem. Amen. Vezmu si mikrofon, doufám, že je zapnutý, a pokleknu zde vepředu. Postupte dopředu, jak se jen dá, abyste uvolnili místo dalším za vámi. Srdce se mi chvěje, když se Boží lid takto zavazuje, protože to znamená, že Bůh brzy převezme vládu. Bůh přebírá vládu nad svým dílem a dokončí ho. A pokud jste zde a není tam už místo, poklekněte tam, kde jste. I když jste se nerozhodli, poklekněte s námi. Poklekněte všichni tam, kde jsme. A jestli si nemůžete kleknout, sedněte si. Někteří nemáme zdravá kolena. Jistě rozumíte. Pomodlíme se. Pane Ježíši, tvůj lid dnes klečí před tvým trůnem. Vyzval si nás, abychom pustili věci z rukou. Pane, většina z nás si po mnohé roky řídila svoje zdroje, svou budoucnost, důchod a vliv. Velmi tvrdě jsme pracovali a investovali fůru času. A možná jsme mladí a touto zvláštní cestou jsme se ještě jen teprve vydali. Pane, dnes si však působil na naše srdce a říkal si, nechej to být, já řídím věci a budu je řídit celou věčnost. Vaše jídlo, důchod, po celou věčnost to budu zabezpečovat já, ne vaše schopnosti. Nikdo z nás si v nebi nebude označovat docházku, celou věčnost budeš ty naším chlebodárcem, ale věčnost začíná nyní s naším rozhodnutím.
Od tohoto okamžiku, když před tebou klečíme, sedíme či stojíme, si volíme, že ti dáváme úplnou vládu nad svojí budoucností. Začínáme nyní. Naše rodina patří tobě. Naše domy patří tobě. Naše dluhy patří tobě. I problémy, všechno dohromady. Nedělíme to. Celý ten balík je nyní tvůj. A nyní jsi zodpovědný ty, Pane. Každý den si mysl sytíme Božím slovem. A je na tobě, aby si nám skrze modlitbu a studium Bible říkal, co máme udělat s tvými věcmi. Pane, vylej dnes na nás svého svatého ducha i po celý ten týden, ať dojde v michiganském sdružení k explozi, která otřese celou planetou. Není na to třeba mnoho lidí. 11. září obrátilo svět vzhůru nohama 19 lidí. Pane, my tu máme mnohem více lidí. Tato planeta nebude po dnešku už nikdy stejná. Děkujeme ti, Pane, že jsi vyslyšel naši modlitbu a že na ní odpovíš v Ježíšově jménu. Amen. Na českém znění spolupracovali Pavel Muk, Richard Babinec, Alena Tichá a Three Angels Network. Knihy Misijní pilot a Misijní zázraky v PDF verzi nebo tištěné podobě objednejte na pavelmuk@gmail.com. pavelmuk@gmail.com. You can also listen to much of our media at our online media center for free at www.hopevideo.com. That's hopevideo.com.